Městská policie Česká Lípa, prosím. Dobrý den, prosím vás pěkně. Chtěla bych ve jménu České republiky policie, jako jsem já policejní žena, po zesnulém manželovi poděkovat městským policistům, kteří mě zachránili život. Je to tak hodina. A na Děčínské ulici myslíte, jo? Jak jsem šla na tu Slovanku nahoru. No, ta Děčínská ulice, tam před Bělou. Vy jste se tam motala mezi autama, víte? Vám děkuji. Uh-huh. A přeju vám mnoho zdraví a mnoho úspěchů. A prosím vás pěkně, těm dvou chlapcům vyříte jednu věc. Ano. Že za to Iveto bojuj. Jo. Že mě dodali odvahy. A prosím vás pěkně, mějte moc rádi. Jsem na vás pyšná, že vás tady mám. Děkuji, paní. Vám také. Děkuji mnohokrát. A děkuji mnoho ze srdce za to, co pro mě ty chlapci udělali. Tak fajn. Mějte se. Naschledanou.